Další auto, dá se říct, z začátku 90. let, další rodinná dvojice, Václav Kalný, mladší a starší, tentokrát ten mladší za volantem. Sedu vedle spolujezdce Martina Hošťáka Václava Kalného, Václav Kalný, mladší. Tak 224 nám odjíždí a přijede jak jinak než 3. Kalní, tedy Václavové Kalní, tak ty si dojeli pro třetí místo ve třídě F6. Je Václav Kalný mladší, patří mezi ty začátečníky v rally. Lada 21.011 a v něm sedí posádka Luboš a Tomáš Duspivovi.